Ano, pane. Právě přišla odpověď admirála. Fletcher Nimitzovi. Potvrďte předcházející zprávu. 3 japonské letadlové lodi hoří. Haleluja. 3 z jejich největších letadlových lodí, admirále. To by si snad zasloužilo menší oslavu. Budu o tom uvažovat, Joe, ale je tu ještě jejich 4. letadlová loď. Je tu taky zpráva od kapitána Buckmastera, pane. Yorktown dostal zásah. Je zlý? Ano, pane. Ale může pokračovat v plavbě, tedy zatím. Bravo. Jestli nám zničí Yorktown, všechny naše bojové síly můžou být ohrožený. Pořád ještě mají obrovskou sílu. Ta 4. letadlová loď nemůže být moc daleko. Už takhle jsme dosáhli obrovského vítězství. Co stáhnout naše lidi do bezpečí? Nechat toho upload domů? Než nás znova napadnou. Jo, pane. Možná, že by to byla moudrá taktika. Jenomže já chci dostat i tu 4. loď.